Takže čau, zde já jsem Jacek a vítám vás u dalšího dílu z naší společné série ze hry Enter the Gungeon. A minule jsme si zkoušeli tady tu frérku a předminule tady tohle mariáka. Takže nám teď chybí si zahrát pilota a konvikt. Já bych to viděl, že si asi vyzkoušíme tu konvikt. A můžeme se na to pustit rovnou. Jenom jsem si tady, já jsem to hrál chvilku za kamerou, jako zkoušel jsem si ty postavy a tady se nějaká... Pustý. My si tady můžeme za tady ty prachy nahoře kupovat zbraně, což je hustý. Jo, a tady vždycky máme na... Jako, jak to vypadá. Aha. Koupíme si RPGčko. Jo. Jo, to je tady ta, to je to, co jsme zachránili z té cely. Mhm. Jasný, že nám za to je peníze na bínou prachy a že můžeme doplnit tu kolekci. Collection. Mhm. Jo, jakože ten dungeon nějaká, jako... Collectionery, prostě že tam můžeme najít ty zbraně a tak, muzeum. Jasný. No, dobrý, dobrý. Super, si tady teda u nich můžeme kupovat co chceme, koupíme ještě tady to. A jdeme to vyzkoušet. Snad to budeme mít rovnou u sebe. To taky hnedka můžeme zjistit. A dnešní cíl. Jednoznačně zkusit se dostat určitě dál. Aha, tak to máme. Máme to jenom collectioner. Dál než jenom tady do toho, prvního levelu, to by bylo určitě hezký. A tady ta konvikt se mi zdá určitě dobrá, ale už jenom kvůli tomu, že má brokovnici prostě. A to je v tady hře podle mě hodně silná. Jo, tady ten frér, s tím mečem jsem zjistil, že je to tamně nabušený parchan. Jo. To bylo rychlejší, než jsem si myslel. Dáme quick restart, budeme hrát celý díl za tu konvikt. A v příštím díle si vyzkoušíme třeba pilota. No, je jediný, kdo nám chybí. Asi zase vezmu tu brokovnici. A zkusím nechcípnout tak blbě jako ty. Co to je? Ammo. Dostali jsme náboje do naší brokovnice. A ty knížky jsou totálně... Sakra, přebyto. Tak. Je, já jsem vyhodil ten. Ježišimara. Vyhodil molotov. Odpalíme ten dynamit. No, pojďme, pojďme. Boom, boom. Brokovnice sice není moc přesná, ale říkám vám, že ta pistole není na tom vůbec líp. To má takový nějaký základ. To už je lepší fakt střelit s tady tím. No, ale já vám ji můžu klidně ukázat. Aha, jsme rovnou našli už boss roomu. Skočíme sem kadulu. To
To je blbej vtip. Zkusíme ještě jednou. A tentokrát zkusíme se nenechat tak blbě zabít. A budu hrát fakt jenom s tou brokovnicí, dokud nenajdu nějakou lepší zbraň. A už přeběhnu normálně dřív, než je nutno. Oho, tak tady tohohle nemáka jsem snad ještě neviděl. Kde? Kam to vzal? Něco vystřelil ty divný. Jako kdyby zmizel prostě, no. Mám takový podezření, že každá ta postava, co tady je, má svého speciálního bossa na první level. Pak za toho mariňáka nebo za koho jsme tam měli přece ty to kuře. Nebo to vlastně nebylo kuře, to bylo prostě Rambo holub. Sakra. Tady někde něco je, nějaký dárek pro nás nebo co? Jo, tady. Emouka. Dostali jsme náboje, se hodí. Fuha. Tady máme zakázaný vstup zatím, takže se tam můžeme dostat jedině tudy pak. Tak ještě jeden tady někde budem. A knížku, super. Sakra, jak jsem ho zabil, jak může tady znova po mě střílet. Chceš mi dát toho kalacha? To je peněz. Jo, boss room a zase. Tady obchodník, super. Co koupíme? Máme na to, nemáme. Co tady to? A bude. Klíč máme, půlku srdíčka, sice by se to hodilo, ale co je tohle? Tech Rage, to nechci. Tady to si vezmem. To se nám bude hodit určitě na bossa mít plný. No, teďka jdu tady dolů. Sakra, sakra, sakra. Já si vždycky myslím, že když jsem takový červený, tak jsem nesmrtelný, nebo co. A přitom myslím, že dávám jenom větší damage, nebo něco takového. Oh, tak. Super. Super. Máme bombu. Tady ještě něco někde? Že tady je ten pitlík? Já se tady to ne. Se tady jakým klidně obejdu, mě to problém nedělá. Kam se portnem? Někam, to je blízko, tak jdem. Kašlem na to. Já si snažím, sakra, to by bylo nutný. Máme jenom půlku srdíčka posledního.
na nás posíláš, jo? Easy. Nice. Jdem sem hore. Slimeové jsou největší potvory v hře snad. O, další česta. Je zkuše. To je přesně něco, co jsem chtěl. Ale další česta, ty jsem si vůbec nevšiml. Hiu, co tu je. To je lepší brokovnice. Kousek. Jdeme do dalšího levelu. Hádám, že to už je poslední. Asi jo, dost možná poslední před bossem. Chudáci. Skočíme si sem k obchodníkovi pro srdíčko. Ať máme ještě pár životů navíc. A jdem na to. Šakáde poslední kontrola, nikde nic. Super, tak jdem na to. Jo, tak tady máme zase holuba. Jde to přeskočit? Jo, jde. To nevím, proč jsem si tomu nevyhnul. Sajze, káci. Tak jo. Dáme tomu ještě jeden try. Kde kdo? Ježiš, tu jste mrtví. Tady ty Rambo bulety, ty logo. Radši jak zběhnu. Tak. Tady to si vypadá nějaká pořádná bruma, ty logo. Tak, to máme už třikrát dokonce, co se hodí. Ale srdíčka se furt hodí trošku víc. Hele, zase boss room jsme našli konečně. Žešu mě, kolik vás tady je. Obchodníkovi bych šel až úplně jako poslední před bosákem. Ale srdíčko, easy.
A další klíč, super. Škoda, že takovýchhle růmek tady není víc. Ve kterých je něco takovýhleho. Ale tady 100 je na 100% ten run, ve kterým vyhrám. Kterým tomu bossovi napítáme zádníky. Věříte mi? Věřte! Tady ještě jedna asi, jenom. Ještě dáme z dole dalšího. Bedna. O, co to je? Potion of Gun Friendship. Jak se tady to používá, sakra? No, jsem se tak. To Active Items. Já se tady jenom rychle kouknu. Controls. Tady se dá hrát ve více lidech, jo? To by bylo super. S někým třeba někdy. Ale já bych potřeboval vědět... No, to je jedno. Jo, tady byl gameplay, že jo? No, jasně. Si můžeme vybrat i kurzor, já si nechám tady ten asi. No a nic, kašlem na to, jdem pokračovat. Já si nepotřebujem semka. Hello guys. Čus. Jeho, ale se ten zrozbíval na takovýhle z té pěší švory. Ta další bedna. Jo, co to je? Winchester, jo? Super. Tak s tím mu nakupem řiď. Pojďme se sem a jdem nakoupit. Já si myslím, že výbavu máme solidní. Kokov Battle, to nechci, co teď to? Takovou karabinu. To je, na to nám chybí dosové jeden ten. Můžu si to koupit. Nemůžu, škoda. Nám chybí dosové jeden coin. Tak si koupíme další tajto. Jdem na to. Nebo počkat, není tady náhodou ještě jeden level? Ne, dobrý. Ale plný srdíčka, máme 4 kvéčka. Jo, je tady zase tady ten král, toho jsem tady měl za kamerou. A ten je taky celkem nabušený. No. No tady to budu potřebovat hodně těch kvěček. Tomu se dole, jednou já vím. Do pytle, vidíte to, co to je? Zabil nás Bullet King, no. Dobře. Opět video bez progresu, no. Poslední době se mi docela dost daří, jak na to koukám. Ale já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like. A u dalšího z videí, jo, a odběr samozřejmě, že jo. Například si přečteme tady to. Jasně, že jsem. Ne, nejdu sem změnit minulost.
Není tady spása. Jo, že on taky dřív přišel, aby změnil minulost. A teďkonc nemá budoucnost. No nic. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Podpořte mě odběrem se zvonečkem, proto aby vám žádné z dalších videí již neuniklo. A popřípadě komentář. A já budu rád, když se s vámi uvidím u dalšího videa, tak zatím čau čau.